jako tím jsem si jako naprosto jistý, že tohle si nepředstavili. A právě možná vidí ten protipol v Manchester City, který sice taky nevyhrál Ligu mistrů, ale dominuje Premier League. A dominovat Premier League něco znamená, naopak dominovat Ligue 1 se bere jako samozřejmost. Desítkama milionů euro ročně stadion, který není jejich. Ty vole, kýp a doufají se před Ligou mistrů zraní Donnarumma. Pokud v tomhle souhlasím, ale jinak sel. Sel. Takovej Anthony Martial PSG, že totálně sel, hned. Sel. Klidně je 300. Ty bys ho sel za 300 do United. Já mám v pejče, chci za každou cenu, máme shake. Samozřejmě další argument. Tak on má stejně smlouvu do roku 24, takže tam jako není moc o čem. Já vravím, neočekávám něco, len tak jsem se na tím pozastavil, že některým hráčům se dávají někdy šance, tyhle 5 sezón. Ahoj, vítám vás u nového podcastu Klasického a zdraví úderná dvojka Vlko a Špráža. A Špráža výborný, začínám pocítit, že jsem to skurvil, ale už to přerušovat nebudu. Ahoj, Vlko. Čtvrtý pokus. Čau. A jelikož dneska pojedeme o Paříži, tak tady máme kluky z Paříže, konkrétně Robina. Ahoj. Ahoj, já děkuju za pozvání. Robin se dusí. No tak, McDonald před podcastem zapadla mu hranolka. Každopádně, Vlko, řekni, čeho je tady víc na podcastu. Řekni to prostě. Je to vás fanouši koupé, že jako trofej v Ligue majstrů. No je to tak, je to tak. Říkám ten vtip po čtvrtý a vůbec to nám to nevadí. Takže, taky ne. Můžem asi, Vlko, říct, co bude teda prvně na Hero? Jo. na Hero se teda pozrieme. Asi hodně vtipný. Pozrieme se vlastně na prepojení PSG a vlastně toho, že Šejkové chcou koupit Manchester United. Tak či se Robin nějako neobává toho, že vlastně z PSG se stane v úvodzovkách farma. Mm-hmm. Pozrieme se na konec trojice MSN. Urobíme si nějaký keyboard sell, pozrieme se na výkon některých futbalistů. Proč říkáš znova MSN? Jak to mám povedať? Tak jako MSN je... Ty píčo, tak to je... Jak já jsem si říkal, jste, jako, že jsme koupili Suáreze? Když jsi to řekl předtím, tak jsem spřeřek, říkám OK, ale jako že jsi to řekl znova a já říkám, what the fuck? Kámo, to je hrozný úvod, no, je, no. Po čtvrtýkrát. No, a tak MSN to není. MNM? No, MNM, tak no. Budeme si keyboard sell. Mm-hmm. Pozrieme se na výkony některých hráčů a máš slovo, lebo... Yes. Jo. Vždy hodně jsme nemali horší úvod jako no, dneska. To, jako možná jo, ale... Keď nás někdo počúva prvýkrát, povede si, že to jsou retardy. Jo, to možná i kdyby slyšel nějaký jiný. Každopádně. Úvod je tak skvělý jako P, že v Ligue 1. Přesně tak, my jsme to potřebovali jako dostat na stejnou úroveň, aby jako lidi pochopili, jak špatná je Paříž, tak jsme dali špatný úvod. Yes. Každopádně celý tohle můžete sledovat live na Discordu, nebo teď už nemůžete, když na to koukáte, ale lidi jsou tady, jak to sledují live. Na Discordu a zároveň to můžete slyšet dřív, protože ten podcast vyjde až v pátek, ale my ho nahráváme už v pondělí na Hero, takže budeme rádi, že se k nám připojíte, odkaz v popisku herohero.co/fotbalnetradicně.paříž furt nevyhrál Ligu mistrů. A Vlko, o čem si budeme povídat ještě na YouTube, kromě toho, že si budeme tady utahovat z Robina? Pojď. Toto je dôkaz, že aj chlapi mají svoje dni. Je to tak. Tento úvod. Taká klasika, vypadnutie v Lige majstrov. To nebolo cieľené v tento vtípek, ale chcel som povedať taká klasika ako vždycky a že začneme vypadnutím v Lige majstrov a už to nejako zo mňa vyšlo. Na možno nejaké dôvody, výkony, progres, neprogres, Galtiera, možno alternatívy, Messi po majstrovstve sveta, Messi pred majstrovstvami sveta a nejaké celkové fungovanie klubu. Mhm. Tak jo. Celkom dosť, nie? Jo, akoby víc než kdyby tam bolo o dve míň. Yes. Takže? No co? Tak taky se zeptej, co já ti mám říct, vole, jsem tady vždycky na první otázku. Okej. Tak si chtěl si pochválit téma, nebo co, vole?
Jež, tak mohl si pochválit téma. Chválím velká, skvělý téma si připravil a můžem začít. Ďakujem. No takže začneme teda Robinom, dáme mu slovo. No a Robin, aké si mal vlastne ty pocity potom, keď ste vypadli? Ja, my sme to už počuli asi dvakrát, ale poďme do tretice. Do tretice všeho dobrýho. Yes. Takže po druhý brance jsem to vypl, protože jsem na to neměl sílu, chuť ani energii. Přítelkyně byla nadšená, sousedka na mě klepala, jakože jestli mi nejebe, že už je dávno po desátý a jako já tady řvu jak pavián. Nadávek bylo tolik, jakože by se to muselo vypípat. A ten zápas skončil v 11 a usnul jsem asi ve 4 ráno, takže jo, užil jsem si ten zápas rozhodně. Luky, jako jsi si ho užil ty? No tak já jsem tam, jako já jsem říkal v Rskecánu, že jsem tam byl v Mnichově jako na tom zápase a jako bylo to super, ale prostě ten večer mi zkazil výkon Paříže, no. Protože prakticky jako to bylo o, nechci říct úplně o hře na jednu branku, ale tak nějak tam vůbec nic nenasvědčilo tomu, že by Paříž mohla dát góla. Takže to bylo takový zklamání, bylo to jako kdyby prostě Bayern hrál s nějakým týmem ze středu tabulky, no. Takže to mě jako zklamalo, jsem čekal, jakože to, že nedají gola, to se samozřejmě může stát, ale čekal jsem nějaký šance, třeba neproměněný klidně, ale tam fakt nebyl ani náznak, jako. Tam jediná šance byla vlastně chyba Zomra, který tam začal najednou driblovat, ale jinak vlastně jako nic, no, takže to mě trošku možná zhoršilo ten dojem na to. Ale obecně jako atmosféra super, Bayern super, takže super Bayern. Uh-huh. Robin, ty si povedal, že si to teda vlastne nejako ťažšie prežíval. Nejaké zhodnotenie teda výkonov PSG v tom dvojzápase celkovo? Že ako to vidíš, kto možno zlyhal, nezlyhal, čo rozhodlo, v čom bol Bayern možno lepší, alebo ako to vnímal vlastne celý dvojzápas? Nejaký čas už ubehol? No, první zápas, katastrofa, jedna velká katastrofa, to, když bychom vystřelili na branku poprvé v 75. minutě, chápu, nebyl tam Mbappé, bohužel, musím to říct, stojí to jenom na něm od mistrovství světa. On byl jediný, kdo tam mohl něco udělat, jo, dobrý, padly dvě branky z offsideu, ale ten první zápas, na to se nedalo pořádně koukat. A to říkám jako člověk, který za Paříží prostě stojí, je to jeho milovaný klub, ale prostě když to tak je, nemám důvod to neříct. Takže z toho jsem byl velice zklamaný z celého toho výkonu. V momentě, kdy nastoupil teda Mbappé, tak výkon šel nahoru. Neříkám, že rapidně, ale šel nahoru. No, druhý zápas, začátek asi nebyl špatný. Možná mi dáte za pravdu, že dokonce i Messi asi 6x sprintoval směrem k bráně, yes, jako defenzivně. To jsem zmiňoval v Rskecánu, to jsem byl hotový, já jsem ho právě sledoval jakože živě, že tam vidíš i víc, než ti ukážou jenom kamery. A byl to hustý, jako Messi normálně bránil, to se dlouho nestalo, protože ten první zápas měl úplně v píči třeba. Ale tu odvetu normálně běhal, jo, jako všichni ostatní, hustý. Právě v momentě, kdy jsem to viděl, tak jsem si řekl, ty vole, tam se asi něco stalo, Messi, který jenom chodí, se rozhodl, že bude běhat. To mi dalo takovou asi naději, že hele dobrý, tak když běhám Messi, asi se něco stalo v kabině, asi dostali nějakou bídu a let's fucking go. No, ale realita byla jiná. Mm-hmm. A možná kdyby nějak zklamal z toho PSG, že tak celkovo v tom dvojzápase, od koho se možná očekávalo viacej, alebo čo pro těma rozhodlo? Co pro mě rozhodlo? Asi už ten první zápas. Ten první zápas jednoznačně. Ta Paříž tam prostě byla velice, velice špatná. Další velký problém za mě byl prostě strach. V obou zápasech bylo jasně vidět, že hráči Paříže, celá střední záloha se bojí hrát. Nechce hrát fotbal. Přišla odchodit 90 minut a pojďme domů. A prostě to bylo za mě osobně něco hrozného. Bayern byl prostě jednoznačně o třídu lepší. Minimálně teda do 70. minuty. Takže největší problém v těch dvojzápasech byl prostě strach. Protože vždycky se zastávám Ligue 1. Vždycky říkám, že to není farmářská liga. Ale bohužel letos se opět potvrdilo, že
pokud nemáš v lize aspoň dva až tři schopný týmy, který prostě jsou evropského formátu, což prostě momentální týmy až na PSG nejsou, tak ti strašně vypadne ta praxe s těma kvalitníma týmama a bylo to prostě jasně vidět. Takže strach z toho, že nepostoupí, protože prostě, když jste se určitě koukli taky 14 dní před prvním zápasem všude na internetu, PSG dalo tolik peněz a furt Liga mistrů není. A prostě furt jenom lítalo, že PSG to nevyhrálo a já se reálně ani těm klukům nedívím, že prostě tím, že se ta Liga mistrů ještě nikdy nevyhrála a chtějí vyhrát, tak mají strach udělat o ten pohyb navíc, aby ten míč nestratili, aby z toho nepadla branka, protože prostě co je pro Paříž nejdůležitější, vítězství v Lize mistrů. A tohle tomu samotnému týmu nejvíc ubližuje. Kdyby už ta jedna Liga mistrů třeba byla, plácnu z toho finále proti Bayernu před 3 lety, tak si myslím, že by hráli s větším klidem, protože už tam prostě ta Liga mistrů jednou byla. Takže takhle. Luky, nějaký hlavní důvod, co pro těba rozhodlo v tom dvojzápase, je Bayern skutečně o 3 góly teda lepším mužstvem? To je skoro jeden level, dá se podat. Neřekl bych, že jako Bayern jako má líp složený kádr, ale odpověď na tu otázku je za mě jednoduchá, střed hřiště. To je něco, co v Paříži řešíme prakticky od příchodu Šejku. Střed hřiště je problém a já jsem to viděl i v tom zápase, co jsem byl. Tak jsem si všímal jakoby i to těch středáků, protože mě vždycky střední záložníci baví nejvíc a to je to obrovský problém, prostě hráči Paříže nechtějí hrát, pod tlakem neumí hrát, kazí přihrávky a hrajou alibisticky. Ten střed hřiště je fakt hrozně děravej. A to, jestli co rozhodlo, tak za mě byl právě ten střed hřiště, který ze strany Bayernu byl jednoznačně mnohem lepší a dominantnější. A nemusel by to nutně, že na držení míče, ale nemyslím, jako dominancí nemyslím jenom držení míče, ale obecně nějakou ochotu riskovat, ochotu se zapojit do poslední třetiny hřiště a tam jsem viděl velký rozdíl. Víš, že zatímco Paříž třeba i zdržela míč, tak jsem z toho necítil vůbec žádný nebezpečí. Mm-hmm. Zajímavé teda Bayern ukázal, že je fakt o tradu kvalitnější. A že jako tu píše... No tak tenhle vlastně... dvojzápas se jim povede, tenhle dvojzápas jasně jo, ale obecně... No tak to jako má výpovědnu hodnotu nějakou, ne? Jo, určitě jo, ale to jako neznamená, že Paříž byl nějaký tragédii, jo, jakože mají normálně... A však to zase nevím, že jsou tragédii alebo něčo, ale prostě v tom dvojzápase jednoducho ukázal, že Bayern je o tredu kvalitnější mužstvo. Mně se páčí poznámka právě Rada, že týmovost je viac jako jednotlivci v tomto případě, to podle mě zvíťazilo. Mm-hmm. Co a prostě jednak ofenzíva PSG, keď si to dáme na stôl, jednoducho je lepšia. Mm-hmm. Je lepšia, ale prostě ako, ja nič proti Čupovi. Ako, ja ho strašne obdivujem ten príbeh aj všetko. Mm. Ale kamarád, akože to porovnávame teraz Čupa s Mbappém, alebo s Messim, chápeš, že prostě Bayern nemá také individuality v mužstve. Mm. A často teda tie individuality v mužstvách rozhodujú. Ale v tomto prípade to za mňa Bayern akože totálne prejel tímovo, nasadením, prostě ochota bojovat, no všetkým prostě, uh-huh. Všetkým. Takže nevím, určitě střed hřiště, to je prostě jasný problém u PSG, že to jsme minule vlastně rozobrali, že poslední fakt, že top kvalitní střední záložník byl Thiago Motta. Defenzivní. Defenzivní, aby som byl přesnější, to je jednoducho fakt a tam ta kvalita Kimi, Gorecka, to jsou zohraní borci, reprezentanti, spolu hrají však, kde se dá. Fakt úplně asi lepší zálohu, ťažko vyskadať vo světě. Peč, takých hráčů tam žel nemá. To určitě, ale prostě za mě zvítězilo hlavně to. Taká týmovost fakt nad tými individualitami. Zazraz. Nie je to pravidlo, ale zazraz sa to ukázalo, že jednoducho aj možno s nějakým 34-ročným Čupom Otingom, ktorý ani zďaleka teda nie je top hráč, dokážeš poraziť také mužstvo s hráčmi ako Mbappé a Messi. Uh-huh. Neviem, čo k tomu zápasu ešte. Vlastne ja som už povedal myšlienku, že vlastne skončila sezóna, neviem, ako to vnímaš ty, Robin? Tak zbyla nám jenom Liga, pokud se nepletu. Jo. Liga. To znamená, tam bereme o 10 bodů. To je super. Teď
co, musíme se soustředit na ligu, jo, je to vtipný, ale je to jenom tak. Mně prostě celkově tak dochází poslední dobou slova, prostě jako, jo, dobrý, v poháru se může vypadnout, prostě není to tak, že ten pohár musí vždycky vyhrát nejlepší tým, tý daný soutěže, tý daný země. Ligu prostě tam vedeme o 10 bodů, takže tam je to za mě zatím v pohodě. Co jiného, taky už momentálně můžeme vyhrát. Vlastně nic, takže není o čem. No a já jsem tak celkově jako uvažoval... Kdyby si začal fan United. Jestli... Já bych ale tu ligu mistrů jako... Já bych chtěl být v týmu, který si aspoň zahraje skupinu, že jako fandit. Takže to bych si vybral jiný tým. To třeba Arsenal bych si mohl vybrat na příští sezónu. No. No. Prostě jsem tak... Uvažoval, jako, že to tam vlastně všechno jako blbě, protože, nebo takhle, zmiňovala se tady záloha, která si můžu, a je asi pravda, že na kluky z portugalské ligy, a neboli teda Vitinha a Fabián Ruiz z Neapolu, prostě asi je na ně ta Liga mistrů ještě moc. On jako třeba Vitinha za mě osobně jako má velkou kvalitu, ale on se to bojí ukázat i v Ligue 1. Jo, prostě, on, než aby udělal něco navíc, tak radši to hodí do zádu ten míč, prostě má z toho strach. A to je vidět na každém tom hráči, že kdyby se nehrál s tím strachem, tak si myslím, že bylo úplně v pohodě, jo. Takže za mě asi takhle. Za mě tam hrozně chybí šestka, že to vidíme u Ars, prostě všechny kluby, které fungují, mají výbornou šestku. V Paříži žádná šestka není. Aj. Paříži, jako jasně, Verratti hraje toho defenzivního, ale Verratti jako neumí bránit, že jo. A kdyby byl vedle Verrattiho jakože nějaká šestka, a tím nemyslím Danila, ale někdo, kdo jako má zájem hrát fotbal, tak by to vypadalo jako úplně jinak. Když se podíváme, tak funguje City, mají Rodriho, funguje Arsenal, mají Partey. Dlouhou dobu vyhrával Ligu mistrů Real, měl Casemira. United najednou z ničeho nic začali fungovat, mají Casemira. Jo, v Barceloně vždycky fungoval prostě Busquets a spoustu dalších, to byste jim mohl vyjmenovat dlouho, ale prakticky každý tým, který funguje, tak má defenzivního záložníka, kvalitního. A to podle mě Paříž je hrozně jako chybí, protože všichni hráči, co přišli, ať je to Vitinha, Ruiz, Renato Sanchez, anebo ještě ten jeden ze španělské ligy, Soler. Tak to jsou všechno jako podobný typy hráčů, nebo do OK, Vitinha a Renato jsou třeba jiný, že jeden je techničtější, druhý běhavější, bojovnější a víc box to box, ale v finále nikdo z nich není čistá šestka, nebo hráč, který je schopný přerušit ten protiútok a sedět jako v úzovkách před tou obranou. A to je podle mě jako obrovský problém, který dokud Paříž nevyřeší, tak ten problém budou mít dlouhodobě, no. Když se pozrieme na to, tak vlastně dlhodobo je problém vlastně pre PSG Liga majstrov, mají tam jedno finále, jedno teda semifinále, potom vypadnutie teda predovšetkým v 8 finále a štvrťfinále, nič iné tam nie je. Luky, v čom je problém? Ty si teraz hovoríš, že teraz je problém šestka, ale zase nemôžeme hodiť všetky tie roky iba na tú zálohu, na tie šestky. Ako to... Asi no to nie. Ale tak víš, že to, že prohrou ve finále je už smůla, to, že prohrou v semifinále je smůla. Víš, to bych neházel do toho, že ty vole prohráli ve finále, prohráli v semifinále. Ale problém je, že prostě ti tady naprosto jasně přejedou. Víš ten Bayern letos. Já jsem říkal, minulý rok, když se vypadlo s Realem, za mě to bylo OK, protože Paříž byl jasně lepší tým. Takže Donnarumma je retard, je druhá věc. Ale letos s Bayernem to prostě byla úplná katastrofa. A herní, to byla jako, to byla ne výsledková, ale herní demolice. Bayern ukázal, že je fakt absolutně jinde. Minimálně letos teda. Takže to je za mě jako ten problém. A já ani nevím, kdo hrál tehdy v záloze, když se dostali do semifinále nebo do finále. Určitě tam byl Verratti, ale nevím, kdo s ním. Takhle taky nepamatuju, takhle zpětně. A možná, že tam byl E. Já teď uvažuji, jestli náhodou nehrál Ceremko Marquinhos s tím, že Kimpembe byl s Thiago Silvem na TT. Nechci kecat, to už nepamatuju. Za sestavu si nepamatuju. Chválně dám, akože Bayern PSG v finále. Protože... A pozrieme sa na to, že kto tam hral. Každopádne, jak ste teďka zmiňoval toho loňskýho Donnarummu,
Tak já jsem si tak v hlavě vlastně projížděl posledních těch pět sezon. Čtyři, pět, něco takového sezon. A vlastně, co položilo PSG letos, tak je, že Vitinha netrefil prázdnou bránu. Plus Verratti se rozhodl, že ve vlastní 16 si zahraje na Prime Messiho. Loni Donnarumma prostě neodkopne míč a bude si s ním hrát ve vlastní 16. Rok předtím se prostě Di Maria nechá blbě vyhodit s červenou kartou, hraješ o jednoho míň. Pak bylo to finále, o který jsme se bavili, dobrý, tam prostě padla jedna branka, ale PSG tam nebylo za mě odsouvně, jako nepodalo vůbec špatný výkon. A rok předtím vlastně, pokud se nepletu, tak PSG vypadlo vlastně z United, po tom, co tam Rashford dal Buffonovi branku. To znamená, z posledních pěti let jsme čtyřikrát vypadli jenom z vlastní blbosti, že my jsme tomu týmu něco darovali, jo? Ale to není prostě jen tak. Tým prostě buď daruješ to, že ve vlastním pokutovém území přijdeš o míč a tak mu dáš ten balón a dej si tu branku, jo? Nebo prostě mu zajistíš penaltu, nebo se necháš vyhodit. Takže my jim to vlastně ulehčujeme s tím, že tady to máte, jděte dál. Hmm. Jo, to je jako taky problém. Souhlasím, já ještě k tomu Manchester United ještě doplním, že tam ještě dával prvý gol Lukaku a Buffonovi to vypadlo z ruky. Úplně lacný gól. To mi tak napadne v souvislosti s United a ty ďalšie chyby, tam je to jasné. Dohľadal som tú zálohu vlastne z finále proti Bayernu. Marquinhos, Herrera, Paredes. A jakoby nechci říkat, že to je ta odpověď, ale vidíme, že šestku hrál prostě Marquinhos, to znamená hráč, který je defenzivně jako stabilní. Mě by si zajímalo, jako jak se ta sezona, kdy byli v semifinále, kdo hrál v té záloze, jo? Ale to nemusíme to tam asi úplně, nebo jestli to zvládneš dohledat, tak jako můžeš, ale spíš mi jde o to, že Marquinhos, jako jasně, je primárně stoper, ale je extrémně silný na míči a relativně velkou část kariéru hrál i na té defenzivní záloze a je to prostě hráč, který je defenzivně stabilní, ale zároveň je dobrý i na míči, takže jako ta ideální kombinace a jako za mě zase nechci říkat, že je to jenom tenhle problém a všechno ostatní je v pohodě a dát Marquinhose do zálohy nebo najít kvalitního defenzivního záložníka a je všechno vyřešený. Já jsem toho nikdy nebyl fanoušikom Marquinhose. Já taky ne. A keď jsem nějaké plusy vždycky jo, našel, já, ale já, nebyl jsem. Já souhlasím, že já taky ne. Pokud tam ale nemáš nikoho jiný, nebo pokud tam nemáš jinýho defenzivního záložníka, tak je to za mě lepší, než hrát s dvojicí Vitinha Verratti, kde nikdo nebrání. Jo, a jako samozřejmě ideál je koupit kvalitní šestku, kvalitního defenzivního záložníka. Ale a je vůbec nějaký takový momentálně na trhu? Já jsem nad tím uvažoval, mě absolutně prostě nikdo nenapadl. Buď to jsou prostě hráči, kteří jsou v top týmech. Já jsem tohle říkal Vilkovi, když jsme řešili náhradu za Casemira. Tak třeba jako takový Palíňa, já vím, hraje ve Fulhamu, ale ten týpek je absolutní král a skoro ve všech, nebo ne ve všech, ale ve spoustě statistikách jako dominuje Premier League. A to je třeba hráč, že oni ho vzali ze Sportingu, já jsem nechápal, že on šel do Fulhamu, ty vole. A i za Portugalsko hraje skvěle a za mě ten borec, to je otázka, kdy půjde do top týmu. A je to přesně hráč, který půjde do top týmu a bude okamžitě, nebo ne okamžitě, ale bude to hráč, o kterém se budu říkat, ty pičo, to je top hráč, toho jsme měli vzít. Že za mě třeba on, ale těch hráčů je určitě spoustu. To je spíš otázka jako na, podle mě na scouty a podobný, nebo spíš datový analytiky než scouty, ale na lidi, kteří jako mají k dispozici čísla a dokážou vzít hráče, který je silný v přerušování protiútoku a dokáže hrát dobře pozičně a zároveň umí i něco s míčem. A za mě takovýhleho hráče najít a typologicky jít po něm, že když se podíváme, tak všichni hráči, kteří do Paříže přišli, tak všichni byli typologicky jiný. Nikdo z nich neměl tyhle. Pro nikoho z těch hráčů tohle nebyla přednost. A to je za mě jako ten největší fal. Vlastně jediný hráč, pro kterýho to je přednost, je Danilo, ale tam je problém toho, že Danilo absolutně neumí hrát s míčem. Takže jako on sice dobře brání, ale zase potřebuješ i někoho, kdo do toho jako umí kopnout. Jo, prostě Danilo s míčem na noze je absolutně mimo, to je jako úplná tragédie. Takže ale podle mě tohle se dá najít a třeba jako jediný jméno, co mě teďka napadá, tak je ten Palíňa, ale takovýhle hráčů podle mě po světě běhá víc.
záloha v dvojzápase zo City bola teda Gueye Paredes Verratti. Jo, tam bol Gana ešte. No. S tým, že o zápas neskôr, keď sa vlastne prehralo opäť, myslím, že to bolo 2-0, tak tam nastúpil Herrera Pereira a myslím, že práve Verratti alebo Paredes. Ale táto petnica sa tam nejako točila. Gueye Paredes. Ja myslím, že buď Verratti nebo Paredes nemohol hrať jeden z nich dvou, pretože měl žlutý karty, ale nechci kecať. Myslím, že jeden z nich nehrál. Paredes teď mal žluté karty, Gueye červenú. Takže asi tak. Takže tie zálohy sú určite problém. Vlastne Robin, ja som sa to pýtal Prážu, ale teda sezóna akože skončila a tak ďalej, opäť dá sa povedať. A že vlastne v čom vidíš možno taký ten dlhodobý problém toho, lebo teraz, ok, bavíme sa o zálohe, už sme to nejako prebrali, chyba záložník a tak, ale je to dlhodobo iba o tej zálohe, ty si rozprával, ok, že nejako si to darovali, ale ako vnímaš možno aj tých fanúšikov, že proste oni vidia, že proste do toho týmu idú obrovské peniaze, napumpovali sa tam a ste doslova ako až na smiech, a to teraz ja nechcem dávať na nejakých hejterov alebo robiť z toho nejaký akože nejakú výpovednú hodnotu a sám som človek, ktorý PSG sa bude vždy zastávať v tomto smere, že nie som človek, ktorý bude tvrdiť, že PSG v živote nevyhrá Ligu majstrov, lebo je to maximálny nezmysel. Ale prečo to akože nedokáže to PSG proste uhrať alebo byť pravidelne v semifinále aspoň, lebo ja chápem, keď niekto objektívne zhodnotí, že napumpovali ste do toho toľko peňazí, extrémne platy, vlastne v úvodzovkách hráte iba tú Ligu majstrov a vy to nedokážete. V čom je problém dlhodobo? No, určite, říkal jsem to i vlastně minule, i předminule, hlava, ti kluci prostě jdou do toho zápasu s tím, že to je ten pohár, který prostě všichni chceme. Jo, ale na druhé straně, to těch je protiargumentové, je tam Mbappé, ten už je majster světa a raz byl prostě druhý, je tam Messi, je tam Neymar, jakože vážně? Právě na tady jsem taky uvažoval, že vlastně minule jsem říkal, že by nebylo úplně špatný, kdyby v jednom z těch dvou zápasů nebo klidně v obou jeden z těch tří nehrál. A dostal jsem na to strašnou bídu v komentářích a bohužel se to stalo. V prvním zápase prostě nehrál Mbappé, v druhém nehrál Neymar, protože se to stalo, bylo vidět, že i tady to bylo zbytečný. Já už jako fakt nevím, jo, já v momentě, kdy jsem se dostal trošku, že jsem byl zase při smyslech, psal jsem si prostě asi s druhým celkově českým nebo československým fanouškem PSG, který má ty stránky a došli jsme k tomu, že možná PSG, že to není možná jako i přáno doslova. Já prostě nedokážu říct, kde je ta chyba, jo, když už s ním vezmeme, říkal si, že liga, jakoby sezóna skončila, já si myslím, že to, kvůli čemu hlavně hrajeme, tak skončilo. Na druhou stranu prostě liga je taky důležitá, že jo, teďka sdílíme, pokud se nepletu, se San Etienne 10 pohárů, takže teďka, když vyhrajeme, budeme sami, budeme 11, jo, taky je to něco jakože lepšího. Ale zas, já nevím, prostě já si furt každý rok si snažím obhajovat, proč to nevyšlo, ale proč to nevyšlo. No jako mají velký prachy ti hráči, na druhou stranu, co si myslím já, ale zase nechci, ať to vypadá jako, teď mi vypadlo, jak je to český vyhovorka, tak mistrovství světa extrémně ublížilo PSG, protože Neymar byl před mistrovství světa na zlatý míč, Messi byl před mistrovství světa na zlatý míč, Mbappé taky. A prostě to mistrovství světa nám extrémně ublížilo. Jakože fakt extrémně. Já si nedokážu představit, že by se doslova každý mistrovství hrálo prostě takhle v zimě uprostřed sezóny. Jo? To mistrovství uprostřed jsem si říkal, hele, v pohodě, tak jako co? Ne, ten Messi úplně ztratil smysl hrát. Jo, máme Messiho, máme člověka, který vyhrál 7x zlatý míč, nebo teď vyhraje po 8. Ale tím, že on už vyhrál všechny trofeje, tak on už se zatím nežene. Mbappé, toho, když to bylo vidět, Bayern na něho, v momentě, kdy měl Mbappé míč, tak byl zdvojený, strojený a není zas tak dokonalý dribler, že na půl metru přehraje tři hráče. Takže, abych odpověděl na tu otázku, tak prostě nejsem schopen. Nevím, co se má změnit. Nevím, prostě nevím. Jenom já úplně taky. No, klidně zareaguji a potom dám otázku. Jak jsme řešili ty hráči do defenzivní zálohy, tak koukám tady do chatu na Discordu. A dobře tam zmínili, kde to teďka vidím,
Jo, Declan Rice tam Declan byl. Declan Rice tam byl. Kamo, výborný hráč, jakože na šestku ideální. Výborný defenzivně, skvělý i na míči, jako dokonalý hráč. Potom tam byl zmíněný i třeba Caicedo. Dovedu si i jeho tam možná na té pozici představit, ale s ním bych měl asi problém, co se týče toho, že bych tam chtěl nějakého fyzicky silnějšího hráče, než je on. A Lavia, tam byl zmíněn ještě Lavia, ale ten je za mě moc malej. Takže, nebo malej, taky podobně jako Caicedo, jako slabý. Slabý po té fyzici. No taky, a taky ale jakoby Rice za mě výborná varianta. A nebo moje varianta toho Paliní, který si myslím, že by tam taky brutálně sedl, no. Ale Rice je samozřejmě level up, no. No hlavně pokud se nepletu, Declan Rice má... On v letě odejde, to je jasný. On v letě odejde a řeší se, což... jestli to bude Chelsea, United, Arsenal nebo potenciálně Liverpool. No, jako je... To je další věc. Mimo to tady někdo píše Kanté za Zenitem je zraněný, jako nebudeme si brát hráče, který jako tři čtvrtiny sezóny jako je zraněný. To není ale... šestka ani pořádně, on vždycky hrál vedle někoho ještě. Tak. Myslíte si, jako Rice, super tip, souhlasím, ale šel by do PSG? Já si myslím, že je to prostě je to přesně tak, je to Angličan, hraje Premier League, hraje prostě nejlepší ligu na světě a každej, troufnu si Liverpool, proč ne? Jo, Fabinho už má taky svůj věk, proč by šel do PSG? On nemá důvod měnit ligu, když prostě ho podepíše kterýkoliv anglický tým. Souhlasím, absolutně, pro něho neatraktivné, lebo to nie je také, že já nevím, si Španiel, alebo něčo, chcete teda Real PSG, alebo něčo, tak si jako vyberáš, alebo něčo. Plat mu dajú extrémne aj v Premier League, je to Angličan, je doma. Za mňa teda PSG nie je pre Declana nejako špeciálne. Jako ja s tým asi sú. Viem, že to možno vyznie zdivne, ale pre Angličana, ktorý môže si vybrať, do ktorého anglického týmu pôjde, že nemôže být atraktivní. Asi s tím jako souhlasím, ale myslím si, že kdyby přišli s nějakou lukrativnější nabídkou, tak si nemyslím, že by to vysloveně jako odmít. Že to není tak, že je to úplně jistý. Já nevím, že by to nezvažoval alebo něco, ale nejsem o tom přesvědčený tak, že například teraz je nějaký jiný top hráč, zaujíma se o něho PSG, pojď si jo, tak PSG prekonat bude náročné. V tomto případě si fakt myslím, že ty anglické týmy dokonce ještě jo, tam hraje úroveň, nebo tam hraje roli to, že je prostě Angličan, no. Takže, ale... Jo, to je dost podstatné. Ale třeba u toho Palíni by to dávalo brutální smysl. A navíc jsem... On by byl drahej, tak? On by stál no, taky třeba 50, jo? Ale jakože... Ale dávalo by to za mě smysl, no. Luky, taká trošku fantasy otázka. Dostaneš za úkol, že máš spíš, že vyhraje Ligu majstrov? Čo bys jako prvé urobil? Defenzivního záložníka a prodal Neymara. A prodal okay, Neymara. Proč Neymara? Protože bych tam chtěl někoho na styl Di Mary. To znamená někdo, kdo samozřejmě umí hrát s míčem, ale zároveň běhá. Uh-huh. Například? Například, nevím. Tak jako první, kdo mě napadl, tak byl Rashford. Který jsi tam řešil, že jo? Stejný no problém jasně, jako no, s Ricem. Kámo, kdo je teďka dobrý křídlo, ty vole. Kvaračela potenciálně. Inými slovami, nešel by si vysloveně po hvězdě? Nešel bych po hráči, který... No jasně, abych šel po hráči, který je výborný, ale který chce makat. Když to řeknu, Cavani byl taky hvězda, ale makal. Takže po takovýmhle stylu hráče, no, jakože jasně, Cavani byl útočník, ale dejme tomu, že hledáme hráče z VOR. No, ale potřeba, aby hráli fotbal. No jasně. Hele, mě napadly dva, takový jasný. Bernardo Silva, o kterém se už strašně dlouho mluví, že by to dávalo smysl na křídlo, je to píčovina. To jo, jako za mě takový dvě dream posily by byl Bernardo, a Messi na 99% okay. Odejde. Vážně? Tak, to mám odkál. Chlapci, ne. Jako, dostaneme se k tomu Messimu, pojďme do tohle. Dobré, pojď.
dostane toto. A druhý mě napadá jako Liao. To je strašná volba, pokud ten Messi nejmocnější člověk a... po Marcialovi na světě. Tyvo. Hele... Lenější užíva Práža. To Leao je úplná tragédie, no. To je týpek, co vůbec neběhá, ty vole. Jako on je výborný jeden na jednoho. Jenom, ale že jo. To je prostě jenom mladší Neymar. A horší. No to, no dobrý, tak jako jasný. A potom jako vysněná posila, která jako asi v životě nevyjde. A to jako já, kdybych byl trenér PSG a chci vyhrát Ligu mistrů. OK, Neymara, já ho miluju, ale dobrý. Chelsea za 75, adio. Poslal bych 200 za Viniciuse, možná. Taková brazilská krev, když to vyšlo u Neymara před 6 lety, proč to by to nevyšlo tady? Tuku. Tak myslím si, že má 700 pare. Ale to neznamená, že přece nemůžeš poslat míň. Reál mu na to no, může kývnout, že jo? Zajímavé, z principu by to nevyšlo. Já jsem o této špekulaci už tě ščítal skôr. Dokonce jeden čas ide, išla špekulácia dokonce, že PSG bude ochotné predať Mbappého alebo výmenou za Viniciusa. Čo by bola silná pozícia, ak by teda Mbappé mal dlhý kontrakt, ale takovú silnú pozíciu PSG nemá. A podľa mňa, aj keby reálny záujem tam bol zo strany PSG, tak proste problém je ten, že Pérez nebude iba no z principu. No a hlavne ako není dôvod, proč by PSG prodával ako do budúcna svojho nejlepšieho hráča. Jasně, já jenom prostě už jsme se dostali do té fáze, že prostě zase to nevyšlo a už prostě člověk uvažuje, co všechno udělat, aby se to podařilo. Jako já si fakt strašně přeju Bernarda. Jo, Bernarda, myslím si, že ten by dost pomohl, on taky naběhá. Ne, jako určitě, když to srovnáme s Neymarem, s Messim, tak naběhá. Zkusil bych to, už kolik, 2 roky se mluví o tom, že upustí City. Nebo myslím, že byl loni blízko Barceloně, která by, kdyby měla prachy, anebo myslím, že i ACčko tam bylo nějak to tam byly informace. Proč to neskusit? Se City už vyhrál všechno, City je takový anglický PSG, takže Liga mistrů v City asi spíš uvidíme. Takže proč to neskusit? On má 80 milionů hodnotu, smlouvu do roku 25. Jako proč ako to neskusit? Ako za mě vzhledem na tú Barcelonu, ktorá zrejme teda nebude môcť registrovať hráčov ani kupovať, tak PSG Bernardo je viac než reálna možnosť. Dokonca by som povedal, že súvisia sa alebo hraničia sa skoro s istotou. Takže to určite áno, otázka, či teda. Ale ten, akože ten Bernardo do středu hřiště by mohla byť hodne zajímavá možnosť. Jako na křídlo to je samozrejme nesmysl, že jo? A už vôbec ne jako doleva, to je jako úplne mimo, ale do toho středu hřiště. Doleva nie, ale vyžiť ho dať napravo. No, že s Mbappém bude na hrote. Mňa mě fascinuje, že vy strašne počítáte s tým setrváním toho Messiho. No, asi k tomu Messimu jako veľko ešte den tam hned, nebo sa k tomu dostaneme teprve? Tak môžeme nejakou Ja bych ešte jenom teda k tomu Bernardovi, ja bych ho proste v živote nehrál na křídla, ale za mě do středu hřiště je to mega dobrá varianta, ale problém za mě tam je Verratti. Že s tím, že já si mega dovedu představit zálohu v Bernardo Verratti Palíňa, ale ty vole, zase si říkám, jestli tam chceš hrát s 250 cm týpkama, no. Že přece jenom jako, že Verratti Bernardo jsou jako, že já neříkám, že každý hráč musí mít 190 centiáků, ale oni dva jsou zrovna extra malí. A jestli zrovna je dva, jako samozřejmě je to možný, jde to, neříkám, že to jako není možný, ale je to možná věc, u který bych měl jako otazník, no, že on s tím, s Verrattim uprostřed hřiště, no. Já osobně bych som nemal absolutně žádný problém, ak by sme teda uvažovali o 4-3-3 alebo 4-4-2 s Bernardom na pravej zálohe vo formácii 4-4-2. Ale my musíme uvažovať s jedným zásadným faktom a to je ten, že všetko nasvedčuje tomu, že PSG nechce hrať na dvoch obrancov, ale chce hrať na troch obrancov. A keď tam toho Bernarda hodíš potom. Toto to je problém. Jedine na desítku, že jo? Tak to je jedine na desítku, hore na desítku a myslím Mbappé pred ním. Ty píš. Okej.
No, a to jako, počítáme teda s tím, že Neymar odejde. Nebude hrát, že je zraněný, že to je jedno. No, my jsme úplně, tak, že anti-Neymar aktuálně. Neymar Barec se prostě 5 let řadě zraní každý únor, že jo? To je prostě jako úplně mimo. To je ale, to je hrozné, no, to je pravda. My s Neymarom velmi nehrátáme, ale princip je ten, že asi Bernarda vím představit v PSG, ideálně v té 4-4-2, kludně za mě je na pravé straně, prostě potřebuješ tam hráče, tam bude makat za Messiho, Bernardo to dokáže. Já uvažujem za zostavením toho Messiho, ale jednoducho nějaký záložník musí prísť, za mě aj někdo do té ofenzívy, ale nemůže to být další hvězda. Respektive může to být hvězda, a Godig je nějaká jiná hvězda a ta hvězda nebude Neymar. A to je asi celý princíp, že prostě za mě teda nějakou urobiť vec, tak snažit se do toho PSG dát nějakou týmovost. Já jsem to rozprával v rozkecáno, že prostě nevyšlo to s tými individualitami, nevyšlo to s Icardím, Messím, Neymarom, Mbappém a všetkými možnými kombináciami, nevyšlo to s Ibrom, s Cavaním, s Dimáriom a neviem, ako všetky možné kombinácie tých najlepších top svetových hráčov tam boli, nikdy to nevyšlo. Posilníme zálohu, urobme to viacej tímovo a skúsme vyhrať takto Ligu majstrov. A keď možno stratíme trošku na marketingu, stratíme možno trošku na atraktivite, ale vieme si to získať nejakými futbalovými výsledkami. Samozrejme PSG potrebuje nejaké hviezdy, potrebujeme tam nejakých ťahuňov, aby to bolo zaujímavé aj v tej francúzskej lige, ale ja by som šiel takýmto štýlom. No. A vieš, stále privťahnuť do tej zálohy veľkých hráčov. Takže to je nejaká tá moja cesta. Skočme k tomu Messimu, Luke, keď sme to už začali. Môžu ešte jednu vec pri tým Messimu? Jo, kľudne. Ešte taky som přemýšlel, kdo. A napadl nejenom mne, ale i dalšího PSG fanouška, Manu Kone. Jestli znáte z Mönchengladbachu. Jo, já jsem o něm počul. No. Mladý, 22 letej. Hraje teda jako spíš klasický CM-ko, ne to CRM-ko, ale má 185 cm, což je docela, oproti naší záloze, je to docela jako obr. A není ani drahý, myslím si, dát mu šanci, by nebylo špatný. Jo, tam je to asi jedno, je hraje v Německu, že toho s ním budou muset prát, protože nemají peníze, ale... Jo. Do roku 25, no. Takže jako jo, asi by taky by nebyl úplně špatný. Ale jo, ten Kone je dobrá možnost. Adam z toho, já ho samozřejmě nemám jako nasledovanýho, ale na manažerovi jsem ho bral do toho West Hamu a to nechci jakože říkat, že manažer blablabla, ale prostě scouting z manažeru je brutální. A co se podíváme, tak hráči, mladí hráči z manažera, tak spoustu z nich fakt uspěje i potom v tom reálném fotbale. A pokud se podíváme na to, co Kone, jakoby, jak aspoň měl ten profil na tom manažerovi, tak on je mega vyvážený v přihrávkách i odebírání míče a zároveň extrémně fyzický. Takže jako on by tam taky mohl sedět. No, jenom by bylo potom potřeba se podívat na ty pevné statistiky, no, jakože no, poziční hra a tyhle věci, takže to už by bylo potřeba na datové analytiky. No. No a čo tá trojica teda, nie MSN, ale MMM, či MMN, my teda nejako z nášho chcenia, alebo tak nejako odpisujeme toho Neymara, že on je ten hráč na odstrel, ktorý by teda podľa nás mal nejako odísť a malo by sa to teda nejako predstaviť. My s ním teda nerátame v našej zostave, ty vôbec nerátaš teda s Messim, neviem či podľa vlastného chcenia, alebo podľa toho, čo nejako čítaš. Neviem, Robin? Hele... kdybych si měl teďka jako vsadit, že v příští sezóně bude pařížský dres oblíkat Neymar anebo Messi, tak za mě osobně je to tak 70-30 spíš pro Neymara. S tím, jako, že za mě Neymar těž jako, že neodjde, protože tam jednoducho nebude těžké se ho zbavit. A tvoje nějaká preferencia? Neymar nebo Messi? Lebo ty si povedal, že neráte s tím, že Messi ostane, že 99% si dokonce povedal, že odjde v úvodě. Jo, souhlasím, říkal jsem to. Já mám strašně rád Neymara, jako mám ho prostě furt zafixovanýho 4 roky zpátky, kdy prostě předribloval celý hřiště a Messi tady prostě není tak dlouho. Je to strašně těžký výběr. Na druhou stranu ten první zápas proti tomu Bayernu, ten Neymar měl troje plíce. Jak on tam sprintoval, kolikrát tam sám běhal za 6 hráčem a prostě on tam bojoval srdcem.
a mně se to strašně líbilo. Takže kdybychom se takhle bavili před tím zápasem, řeknu 100% Messi. Hele, Messi ho chci, Neymar jdi, jo. Ale tady prostě bylo vidět, že on tam bojuje pro ten klub, což prostě by nikdo neřekl před lety, když se chtěl vykoupit pryč. Takže momentálně 51 versus 49 jsem pro Neymara prostě, než Messiho. Protože Messi prostě po mistrovství není. Messi prostě se rozhodl, že vyhrál mistrovství světa, hele, vyhrál jsem všechno, mě to stačí, poberu si svoje prachy, co tady mám, vyhraju Ligue 1, řeknu vám nazdar, půjdu do Al-Hilal, nebo jak se to jmenuje, tam za rok vydělám 400 milionů euro a ukončím kariéru, nebo půjdu do toho argentinského týmu, kde byl předtím. Nepočítám s tím, že by šel do Barcelony, protože kdyby hrál zadarmo, tak tam stejně ho nemůžou podepsat. Takže já jsem, přiznám se, ano, říkal jsem ready spíš na to, z toho, jak on hraje, jak to vypadá, že prostě odejde. Chci, ať zůstane, je to prostě nejlepší hráč, který běhal po tomhle trávníku, ale jestli on nechce hrát za ten klub a bere to jenom čistě tak, že mu každý měsíc cinkne výplata, tak je pro mě ten klub víc jak on, takže mu klidně zasolutuju a popřeju mu hezký zbytek života. Ale pokud bude chtít hrát, stejně jako, jak viděl Luky těch prvních 30 minut na Bayernu, pokud bude hrát takhle, let's go, dvouletou smlouvu, budeš tady. Tak on tak hrát nebude, to všetci víme. On nemusí takhle hrát tý lík, ano. To se po něm nikdo nechce. To po něm nikdo nechce, za ním prostě Hakimi to tam běhá, ten má 8 replíce. Ale prostě musíš se kousnout v 6 zápasech za sezónu, nebo v 8, ať neplácnu. Chápu, má 35, ale neumět se kousnout na 8 zápasů, protože prostě ze skupiny postoupíme vždycky, tak neumět se kousnout na 8 zápasů, když prostě bylo vidět, že on to umí, on prostě umí běhat, tak pokud nechceš za ten klub položit doslova život, já tě v tom týmu prostě nechci. Ale samozřejmě budu rád, když zůstane. Ale kdyby si měl vybrat 51% Neymar, 49 Messi. Jak říkám, já jsem vůbec nepočítal s tím, že Messi vůbec zůstane, protože asi evidentně ani nechce. Takže ty si myslíš, že Messi nechce zůstat v PSG? Mě už se z toho prostě motá hlava, hele. A každý den na mě vyskakuje od Fabrice a že někdo říkal, že on, že to, že tamto. Nejdřív říkal, že po mistrovství se rozhodne, mistrovství skončilo, no, říká, hele, počkáme ještě. Jo, on z toho dělá takovou babovinu rok zpátky. Prostě jo, hele, s tím Reálem ještě si počkám. A úplně stejně dělá to s tou Paříží. Jo? Zároveň to je správně z jeho prostě pohledu. Teď otázka proč, jako čeká na nabídky, nebo čeká, jestli se bude moct vrátit do Barcelony, čeká na City, myslíte si jako v Premier League, jako že by teďka ve skoro 36 nebo 35 něco to, na co čeká, či ta Paříž jako za mě osobně, za mě já bych radši čekal na to, či ta Paříž je konkurenceschopná v Lize mistrů. A prostě to nevyšlo, jako my jsme to rozprávali, že z různých úhlů, že pro Messiho by bylo asi z hlediska jeho kariéry také istoty, asi ostať v PSG, ale prostě ak má ambíciu teda vyhrať Ligu majstrov, alebo že chce sa pokúsiť vyhrať Ligu majstrov, tak ja pochybujem, alebo mám pochybnosti, že to dokáže z PSG na dlhších sezónach. Vlášť keď tam prišiel na 2 roky, aby tu Ligu majstrov vyhral, 2 roky prešli nič, proste 8 finále zrobil. To je hrozne málo. Potom samozrejme je ďalšia vec, ako sú alternatívy, že kam by vlastne mohol ísť, ale ako fakt všeobecne sa čakalo, že proste príde to PSG, že vyhrali Ligu majstrov s takou trojicou a oni urobili 2x8 finále, ako to je neuveriteľná hanba, že ty máš takú ofenzívu, taký kádr, ty robíš 2x8 finále a nech sú okolnosti akékoľvek, silný súper, slabý súper, rúbka, penálta, mne to je jedno, ako urobili 2x8 finále, to je hrozne málo. No, souhlasím, ty si môžeš dovoliť udiať hrubku, ale musíš dát mezi tým 3 branky sám od sebe, pretože máš proste tady ty 3 hráče, jo, a s tým ja souhlasím. Takže za mňa, ako teda, aby som to uzavrel, dáva zmysel pre mňa si ostať a zvoliť takú kľudnú cestu konca kariéry doslova, kde proste, aj keď tá Liga majstrov nevie, stále to bude OK, ale ak teda chce vyhrať Ligu majstrov, tak ja neviem, či s aktuálnym PSG to dokáže. Šance je samozrejme vždycky, ale no neviem, akože prečo tam vyhrali Ligu majstrov a dvakrát úplne zhoreli. Tak prečo by mala Messiho hlava fungovať tým štýlom, jo, ale ďalší rok určite vyhráme, keď oni urobili 2x8 finále, tomu nerozumiem, prečo by to robil. Samozrejme možno rozmýšľa inak, možno si povie, jo, rozmýšľa tak, ako sme vraveli my, že ide už staviť na istotu, že proste má World Cup a už kašle na Ligu majstrov, tak povie, ok, ostane v PSG, ale ak sa bavíme, že nejaký cieľ bol vyhrať Ligu majstrov opäť, tak ako
po dvoch osemfinálových vypadnutiach si povedať, jo, ale ďalší rok to 100% vyjde. No, ja by som to v hlave nemal ako hráč PSG, no neviem. Luky, ako to vidíš? Že je to jeho nejlepší možnosť. Jakože i podle mě to vítězství v Lize mistrů, já si nemyslím, že Paříž chybí hodně, jako Paříž dlouhodobě prostě ztroskotává na tom středu hřiště, navíc obranu teďka posílí Škriniar, což je taky jako velmi dobrá posila a myslím si, že kdyby přišel ještě dejme tomu klidně jeden z dvojce Palíňa Kone, plus někdo jako náhrada za Neymara, tak já ty šance Paříže vidím jako, jako velmi vysoký. Mm-hmm. No, ale to vidíme vysoko už. Jo, ale tak byli v semifinále, byli v semifinále, to se jako prostě stane, že jo. A ako jo, ako potřebujeme, ako na to pozerajú tí hráči. Často rozhoduje rozhodovanie jeden rok Ligy majstrov, či tam si alebo nie si. A prostě keď sa pozrieme na tú históriu PSG, že tak prečo by si si povedal, že teraz to dajú? Keď vlastne mi ja, to už nie je teraz také. Hele, ja viem, jo, dajú, ale tak vlastne teraz proč ešte by tomu, potom chodil do Bapemu a Neymarovi prišiel Messi. Nikdy nevyhráli. Protože to je asi poslední tým v Evropě, ne. Který si ho může finančně dovolit. Ne, já vím, ale jakože... Je tam schopný podat nějaký slušný výkon. No jasně, ale... Plus Pepek. No to určitě, já říkám, City je a pro je dost nejlepší point, no. Možnost, pokud vynecháme jako Paříž. Ale... jako ten point z Ligou mistrů je tam stejný, City taky každý rok jako vyhoří. Ako je, ale někdo ten point, že... Vieš, doteraz to bolo takto, že jo, je tam Messi, Mbappé, nedávajú Ligu majstrov. A potom prišiel ten Messi, jo, teraz veľká trojica, vše, úplne všetky rozbijeme. A on si povie, tak ja som prišiel k tým dvom. Tak ale víš, co je rozdíl medzi tímhle a MSN? Ale víš, vem si, jak vypadal tým, dobrý, on si řekne, že Messi, Suárez, Neymar, OK, ale proste ta záloha zatím, to bylo jako úplne co inýho, než že ti tam běhají nejaký 150 cm kluci, že jo? Víš, že i... Samozrejme. No a tam už bol potom Busquets radši. Vyniesť, ako. No ale nad tím jsem uvažoval. No. Veme si, to jo, ale Busquets, ten je vysoký. MSN, ale Xavi i Iniesta, že oni jsou oba dva strašně malí, že jo. Ale je to extrémně jako bojovný hráč, jo. Ale taky není vysoký právě, jako víš, taky jsem na tím přesně uvažoval. Ani o výšku, len prostě Barcelona hrá, že drží loptu. PSG hrá nejlepší futbol, tedy keď loptu nedrží. Barca mal držanie opty 70% v tých zápasoch. Pod Guardiolom ešte možno aj väčšiu. Jo, je to tak? Takže oni tam nejakú fyzickú silu nepotrebovali, lebo oni proste to loptu si ťukali. PSG sa loptu neťuká. Akože ja PSG sledujem dosť často a oni dokonca som aj teraz bol proti tomu Remeši alebo Reis a ešte tam ich dokázali prehrať na lopte. Tak jsem to chtěl říct, že oni ani v Ligue 1 prostě nejsme schopni jako držet míč. No právě, což jako kde jinde. Jednak to sedí možno tým hráčom, sedí to možno Mbappém, už dokáže utekať do protiútoku a podobně. To je možno sedí, ale tým pádom tam potřebuješ nějakou fyzickou silu, nějaký pressing, nějaké behanie. Hej? Z môjho názoru. Keď si to chcú pinkať, OK, pinkajme si to, ale no, jasný, no. Máme tam technický hráč. Ale tak oni tam mají jako relativně technický hráče, ale oni tam technický hráče nezvládají. Právě proto já si myslím, že řešení by bylo prostě překopat tu zálohu a ono sice přišlo hodně středních záložníků, ale za mě jediný, kdo tam typologicky sedí, tak je ten Renato Sanchez a to ještě jediný. No to, že se nechytí, jako je druhá věc, ale jakože jediný za mě, kdo fyzicky tam sedí. No. A to je za mě jediný, takže prostě no, on hlavně nehrál, že fyzicky silný hráč, jako jediný z té zálohy. No. Když teda Danila jako to jako vynecháme prostě. Dáme tomu chýba prostě nějaká ucelená myšlienka. Celkom o tomu... Strašně tam za mě chybí jeden z dvojice Kamavinga Tchouameni. Jeden z těch dvou tam strašně chybí. Je škoda, že ani jeden prostě tý Paříži nevyšel. A oba dva skončili v Reálu. Za mě osobně, aspoň jednoho z těch dvou, kdyby tam byl. Vypadá to úplně jinak. Jsou to Francouzi, francouzský tým, bohužel vybrali si Real, ale... Za mě Kamavinga jako šestka, na box to box, on šestka nemůže být, jo. Ale box to box by tam mohl být mega dobrý, no. Určitě. Ale pridal by samozřejmě nějakou energii, napádání, odobrat určitě, lopty, získat té lopty. Určitě ano, víme si to představit vedle Verratiho. Verratti tvorí z hlubky, Kamavinga kolo něho běhá, proč nie? Nie je to typická šestka, Kamavinga šestka v životě pro mě ani nebude. A ja mám vlastne dosť veľké pochybnosti vlastne, čo s Kamavingu vôbec bude.
Právě. Hlavně teda v Reále Madrid při té zálohe, ale jo, aj Kamavinga by bol určitě nějakou lepšou možnosťou, ako to, čo tam je aktuálně. A ja som sice chválil PSG, lebo vždycky nakúpia nejakých takých hráčov, poviem si, OK, tak chcú ísť tou cestou, že celkom tam budú mať takých bojovných hráčov, alebo nejakú, nejaký vyšší level zálohy. Ja som nekritizoval nákupy Ruiza, Sanchez, Vitinho, som ešte chválil práve, že tie nákupy. Ale potom to vlastne príde na ten trávnik a to absolútne nemá žiadnu chémiu, to nemá nič. Vlastne. A to už tak dlhodobo, tak je, proste je, že oni sa nakúpia zaujímavých hráčov, či už to vtedy bol Gueye, Herrera, že proste, no tak ideme hrať bojovnou zálohu, tak prídeme bojovníkov. Priviedli ich tam, výsledky to aj tak nejako nic nemalo. Proste, čo chýba, je top svetové meno. Proste, ísť takouto cestou do zálohy, chce kúpiť fakt hráče toto fixne, okamžite. Nieco ako Casemiro proste udial v United, po tom, co odešiel z Reálu, no nieco takového proste by to chtelo. Dokážu si predstaviť, no, zvlášť pokud Bellingham príde do Reálu, nebude už místo, ako úplne. On tam sa vyplaví ten Kamavinga skôr, no. Já bych po něm šel, hele. Bohužel známe vztahy Real PSG, že oni ho radši pošlou na hostování někam jenom proto, aby nešel tam. No to je jasné. To je jasné. A celkovo, aby som to nějako uzavrel, jako pre mě osobně, já jsem vždycky jakože relativně velký fanoušek PSG, že alebo respektive celkom taký obhájica, sympatizant s nimi tej Ligy majstrov, vždycky verím, že áno, však majú na tú kvalitu, že ten Messi to dokáže uhrať, že ten Neymar to dokáže uhrať, že ten Mbappé, ale mňa táto výhra už tak trošku dá takú pesimistickú voľnú, čo sa týka PSG, ak mám byť úprimný, že proste to už bol taký ten klinec, jak sa hovorí do tej rakvy, že zas to nedali, ty vole, akože ja nevidím iné riešenie ako v poriadnom prekopaní proste celého PSG. Takže bohužel musím souhlasit. Poslední zápasy Likán tomu taky napomáhají, že jo? Lille rozhodlo se v 96. minutě, teďka proti té Brestče v 97. Jo, že prostě už i ta Likán není jako byla v zadobě Cavaniho, kdy jsme prostě vedli o 15-17 bodů. Teď vedeme o 10, o 20 jsme klidně vedli. Dávali jsme 3 branky na zápas, prostě to, jo, 4 klidně. Něco je tam špatně a bude velice složitý zajistit, aby se tam něco prostě zlepšilo. Já už jsem z toho jako fakt dost smutný, protože jsem měl, fakt jsem si říkal, hele, tohle je náš rok, v Reálu se prostě nedaří, Bayern taky nic moc, že od Gladbachu dostal bídu, i přestože měli Sommera. Říkal jsem si, hele, kdy jindy, než letos, když prostě jsem schopen říct, ostatní favoriti nemají tak výborný sezóny, což prostě nemají, ale bohužel my jsme se přidali, že prostě nechcem. Luky, aby sme to nejako uzavreli, PSG, Liga majstrov, riešenie a pocity, sklamanie a budúcnosť. Za mňa je riešenie fyzická síla uprostred hřiště a prodej jednoho z trojice, nebo ne prodej, ale zbavení sa jednoho z trojice nebo jednoho z dvojice Messi Neymar. Mhm, určitě. Takže jo. Jíst více toho týmovou styl, koncepčnou, do toho středu záleží jako práce. Já bych byl třeba pro nějakou kombinaci Palíňa plus nějaký jakože top hráč. Jako myslím i velký jméno, klidně ten Bernardo do toho středu hřiště. A nebo samozřejmě jako úplný úlet by byl třeba ten Bellingham, ale ten asi půjde do Reálu. No jo, právě, no, takže tak Bellingham by bylo riešenie na všetko jako asi. Možná zkusit toho Rice a vím, jako, že ta šance je malá, ale za mě minimálně tyhle hráče zkusit, samozřejmě pokud nevídou, tak zkusit jít po jiný variantě. Ten Bernardo by za mě možná tam byl dobrý, ale já mám furt otazník, že já bych měl problém s tím, že prostě Ferrati je taky hrozně prťavej a Bernardo taky, takže to je jediný, čeho bych se bál, ale myslím si, že třeba ten ať už Palíňa nebo Kone, tak by mohly být zajímavý řešení, abych teda preferoval spíš toho Palíňu. Ale ta šestka je podle mě základ, no. Jo. Mm-hmm. No, šestka a Bernardo, prečo nie? A nový křídlo ještě k tomu. Teda, ak sa pozrieme na League One, tak vlastně tam je PSG vlastně na
Na prvom mieste 10 bodový náskok na Marseille, potom tam je Lens, 12 bodový náskok. Ako zatiaľ hodnotíš túto súťaž, Robin? Ako, je to taká klasika, že proste PSG prvé v lige, ako nikoho to nejako neprekvapí, nikto z toho nie je asi úplne odvarený, aspoň teda mimo fanúšikov PSG, tak čo PSG a liga? No, ako už som zmiňoval, nevyhrává se rozdílem několika branek. Kolikrát si to PSG musí dokopat v poslední minutě. Jo, myslím, že čtyřikrát, pětkrát v téhle sezóně PSG si zajistilo body až od 85. minuty. Jo, teď o víkendu to byla ta Brescia, předtím to bylo to Lille, kdy snad, teď nechci kecat, jestli z 2-0 se stalo 2-2, nebo jak to tam bylo, teď už tam úplně guláš. Messi tam dal krásný přímák. Jo, hodnotím to tak, že jsme první, za to jsem samozřejmě rád, protože prostě liga je základ, aby se dalo hodnotit, že sezona byla průměrná, tak PSG, že musí vyhrát ligu. Ale vždycky to tak bylo, že prostě PSG mělo nejlepší obranu v lize, zároveň s útokem. A ta záloha byla schopná na tu ligu to nějak uhrát. Teď, pokud se nepletu, tak PSG nemá ani nejméně inkasovaných branek. Myslím si, že ty Lens nebo někdo takovej má dokonce tady ještě o 4 nebo 5 branek mín. Tak. A myslím, že spíš, že tam ještě nějaký tým sdílí ty branky. Že vlastně jsme na děleném druhém místě. A to prostě tým, kde je taková obrana, nemůže být. Nemůžeme dostat tolik branek. Jo. Máme kolik? 0,8 branek na zápas, což je na takovou obranu v ne úplně nejlepší lize světa docela špatný. Jo. Takže aj tie výkony v tej League One teda nie sú nič moc, lebo ja si pamätám na ten úvod, kde proste tak tam všetci traja drtili, taká pozitívna atmosféra a potom fakt píše tie majstrovstvá sveta a zrazu tí hráči úplne, už to nebolo také, ale jeden čas fakt bolo, že som si povedal, tých vole, tak teraz to fakt funguje, že ten Neymar tam behá, ten sa vracia, že celé to akože šlapalo, že Neymar fakt útočil na zlatú loptu doslova, trošku preženiem, ale útočil tými číslami a ono sa celé nejako rozpadlo. Takže vlastne aké sú tie výkony v tej lige, lebo ja PSG sa snažím sledovať pomerne často, v tej šance to sledujem, ale proste oni tam nedominujú proste, no. Je to tak? Bohužel momentálne fakt mám v hlavě nastavený tak, že proste Messi si to tam fakt prišiel odchodiť, Mbappé tam zabojuje a... Ale tak im to stačí. No na ligu jo. Tak pače by robili na ligu jim to stačí. Na ligu jim to stačí, ale já když třeba Vitinha, dám příklad, šel k nám, tak nebylo to úplně pro mě nějak extra známý jméno. Jo? Jako věděl jsem, že existuje, ale nebyl jsem si jistý. Já když jsem si pustil jeho, teď nechci kecat, jestli Sporting, Benfica nebo Porto, teď už to mám guláš, ze kterého přišel, z nějakého tady toho přišel, tak já když jsem si pouštěl jako nějaký klipy na YouTubeku, tak to, co si prostě on dovolil v té portugalské lize, teď proč si to nedovolí i v té francouzské, to má zase strach, jo. U Solera tam jsem si od začátku prostě říkal, že ale ti hráči i v té Ligue 1 mají prostě strach tam něco udělat. A to tomu týmu vůbec nepomůže. Jasně, ligu prostě vyhrajem, musíme vyhrát a tak, no a Galtier nejspíš teda na novou sezonu díky tomu zůstane, protože podle všeho, pokud PSG vyhraje ligu, tak Galtier zůstane trenérem Paříže na následující sezónu. Luky, čo ty PSG motivácia v Ligue 1 a potom ty velké zápasy v Ligue majstrů? No, by si myslím, řekl. Nepočujeme tě. Jasné. Ty vole, jakoby... Jaká je motivace vyhrát tu ligu, no? To je jako... Tak motivácia nie, ale proste jeden z mnoha faktorov, prečo PSG nie je to práve, že ja neviem, Real má aspoň nejakú konkurenciu a viem, že to PSG raz nevyhralo alebo niečo. Jo, je to v chvíľu, ale... oni ani nehrajú dobře v tý lize a stejne to vlastne vyhrajú, no, takže určite ten point je i... Séria zápasov, proste, že máš tam tý vole, ja neviem. Proste aspoň tú Barcelonu, tú Atletico, aspoň niekoho, alebo aspoň je to nejako kompetitívne v tej talianskej lige napríklad. A aj keď nemáš tú kvalitu, ale proste ty aspoň tam, že proste máš zápasy, ktoré označíš za ťažké, že raz ich
s vyrovnaným superom. A povedali sme už, že vlastne PSG dokáže prehrať aj Marseille, aj iné mužstva, ale suma sumárov, dlhodobo to absolútne tie týmy neudržia a PSG vie, že aj keď ich to Marseille prehrá, takže oni potom aj tak vyhrajú, alebo že proste to Marseille potom stratí s niekým úplne slabým a že dlhodobo im proste stačí to mať doslova v píči, aj tak to vyhrajú. Jako určitě je to problém, tak jako je to problém, ale je to problém, který je neřešitelný. Na to PSG. A za mě není dobrý se zaměřovat na problém, který není řešitelný, a je lepší se zaměřovat jako na problémy, které jako můžeš řešit. Za mě jako nevyřešíš to, že kvalita ligy je slabá. Víš, jakože jak to vyřešíš? Můžeš to říct, řekneš si OK, tak jsme chudáci, že hrajeme špatnou ligu. Ale to není jako žádný řešení a za mě je lepší zaměřit se spíš na řešení, které jako Paříž může ovlivnit. To, co říkáš, je fakt, ale Paříž s tím nic neudělá. Maximálně, že by ten šejk koupil nějaký druhý klub a rval ještě do toho. By tam měl konkurenci. Tak jako oni ani moc nekupují z francouzské ligy. Nekupují hráčů z francouzské ligy? Tak ani mi to nepřijde. Ne. Jako, no jasný, já tak nemyslím si, jako, že Renato Sanchez. Napadlo právě na Renato, tak jsem to povedal. Jestli bude francouzská liga konkurenceschopná nebo ne, to podle mě asi zase moc velký vliv nemá a na druhou stranu Bayern taky nemá extra velkou konkurenci v Bundeslize. Ale není to takový, že vedou ligu prostě o 20 bodů, letos je to vyrovnaný. Stejně víme, že zase vyhrajou, ale je to vyrovnaný aspoň. No jasně. Tak je tam aspoň Lipsko, veš, pravidelný účastník ligy majstrov. Je tam Borussia Dortmund, pravidelný účastník Ligy majstrov. Kto z francouzskej ligy je pravidelný účastník vyraďovacích fáz Ligy majstrov? Nikto. No veš, proste Dortmund a Lipsko radíme do nejakej najlepšej 16-ky, 18-ky sveta proste. To ne, musí, ktoré tam majú byť. Dřív Lyon, ale ten už není. O Francúzsku proste takých nemáš. No tak to už dávno nie je, no. Takže určite jeden z ďalších problémov. No jasne, to teda vôbec neriešim, akože asi povinná jazda teda, nie? Za mňa je nepodstatná vec, proste úplná samozrejmosť. Ty víš, že... Veríš Galtierovi? Abo mal by podľa teba ostať? Na to, ako hraje sa v posledných mesiacoch, aby sa vypadlo Ligy majstrov? Liga... Tak jako tak tu ligu prostě vyhraješ, jo. Já osobně bych prostě šel do Mourinha, takhle ideálně Zidana, pokud ne, tak Mourinha. Prostě trenéra, který ti je schopný vyhrát ty velký zápasy a dokáže hráče psychicky připravit na ty nejdůležitější. Protože v Paříži potřebuješ jako trenér ty hráče připravit na 8 zápasů za rok. Ze skupiny prostě postoupí, a nebo na 7 zápasů za rok. A ze skupiny prostě postoupí a ligu vyhrajou. A teďka úspěšnost trenéra v Paříže se měří podle toho, jak je úspěšný ve vyřazovací části Ligy mistrů. A za mě by bylo rozumnější mít tam Mourinha, který s těma hráčima dokáže líp pracovat, než tam na sílu dávat Galtiera, který je víc nervózní jak Vitinha. To je jakoby, jasně, já bych Mourinha nedával nikam do koncepčního klubu, kde třeba do premiéry by to nedávalo smysl prostě. Ale do klubu, kde potřebuješ prostě výsledky v krátkém, nebo ne v krátkém čase ani ne, ale prostě na určitý moment, tak za mě by na tohle Mourinho fungoval. Úplně nejlepší volba by byl Zidane, protože je to ještě Francouz plus ta Liga mistrů a Mourinho už je samozřejmě trošku jako vyčichlej, ale myslím si, že Paříž je tak specifický klub a chce tak specifický věci, že já bych Mourinha nedoporučil do žádného velkoklubu. Ale Paříž je za mě jediná výjimka. Za mě ne. Takže Galtier ano, alebo ne? Tak... Jo, tak bych ho dokonce... Hovoríme, že Liga uzavretá, protože stejně jakoby, pokud chceš přivést Zidana nebo Mourinha, tak Mourinha až po sezóně, protože bude chtít dokončit sezónu v Římě. A Zidane, samozřejmě, pokud by bylo možné přivést Zidana, tak ho můžeš přivést hned. Dávalo by to za mě smysl. Ale na druhou stranu, pokud nemůžeš ani jedno z nich, pokud Zidane třeba nechce a chceš přivést Mourinha, jak si počkáš do konce sezóny a proč by to měl vést nějaký náhradní dočasný trenér. Já už bych mu to nechal jenom z respektu, ať to dojede tu ligu a vyhraje si titul. Je.
Takže teraz, aby sme sa to nejako vymotali, že ja som vravel, že nejaká tímovosť by tam teda mala fungovať. Mm-hmm. Nemusí to byť teda nejako mega koncepčné, nehráme Premier League. Takže skôr nejaký mm-hmm. fakt manažer typu Mourinho, že má tam hráče, ktorí sú ochotní pre neho makať. Individuálni hráči, tak plus nejaká ofenzíva, ktorá má nejakú slobodu. Individuálni hráči, tak taký to nejakého hráča, ktorý nemá schopný. Žiadnu koncepciu extra v ofenzíve, on proste necháva hrať, necháva tým hráčom ofenzívnu voľnosť. Ale tímovosť všude, ako pri bránení, ale s míčem na nás tým hráčom necháva voľnosť. A to si myslím, že by mohlo fungovať, no. Robin, čo ty a Galtier? Za mňa osobne už to není v trenérech. To je dobrý point, no. Jednoho z nejlepších trenérů za poslední roky. Nechápal jsem důvod jeho odejítí, zvlášť po tom, co prostě poprvé Paříž dotáhl do... Prosím, prosím? To byl Pochettino. Počkej, co, teď mi vypadl, teď to Pochettino. Ty se rozprával, že máli jste jednoho z nejlepších manažerů, já jsem zapýtal, či to je Pochettino. Jo, takhle, ježiš, jo, měli samozřejmě. Takže jsme vlastně měli dva z nejlepších historických těch, že jo, protože oba dva dotáhli svoje týmy do finále Ligy mistrů, oba dva ho prohráli. Ne, hele, já jsem, Tuchla jsem strašně obrečel, z Pochettina jsem z začátku byl nadšenej, bohužel časem jsem zjistil, že prostě nebyl zvyklý pracovat s hvězdama, což Galtier taky ne, ale podle všech informací, jako co jsem tak našel, tak prostě on pravidelně s tím trojlístkem jako se baví, ptá se jich na, jako, co je sere, a tedy, což prostě asi určitě Pochettino nedělal. Já bych ho asi nechal, ale pokud by byla možnost s tím, že podepíšeme Tuchla, tak nepřemýšlím a po sezóně Galtiera klidně pošlu, protože prostě Tuchel to z PSG uměl. A s tím Zidanem nevím. Já už si fakt myslím, že to reálně ani trenérama není. On, nevím, kdybychom tam dali ty vole Solskjaera, tak to vyjde asi na stejno, jako jo. Já si myslím, že nemůže to být 10 let jenom trenérama, nebo 11 skoro, to prostě je už takový smutný, ale já si myslím, že, jak říkám, s Mourkem to si nemyslím, ten, jak si říkal, už je takový trošku mimo, přece jenom to AS, ty týmy prostě na úrovni AS Řím prostě ještě jo, ale PSG si myslím, že je zase krok směrem nahoru pro něho a jak říkám, Tuchla jednoznačně Zidana. Nevím, netuším, nejsem schopen říct, když mohlo přijít loni a PS, že mu nabízelo, doslova před ním klečelo, pojď prosím tě, tak on to odmítl. Chápu, čekal na francouzskou repre, která nepřišla, mohl říct, ale nevím. Ty dva bych asi bral, Mourka určitě spíš ne teda. Luky, určitě dobrý point, že je to vlastně trenér mi, lebo už tam byl Ancelotti, ten už dokázal vyhrát Ligu majstrov, nevyhrál ju, byl tam Pochettino, ten zrobil aspoň teda finále, nevyhrál to. Tuchel to vyhral sice až po PSG, uhral finále, bol tam, kto tam ešte bol? No tých trénerov tam bolo dosť, kto to nevyhral. Tak je, z dobrých pointí je to trénerom, že baviť sa o výmene trénerov, či má vôbec nejaký zmysel? No to je ako, ne, že by to bylo vyslovene trenérem, ale určite je za mňa väčší šance vyhrát Ligu mistrů s niekým, kto je... ready nebo zvyklý pracovat s hvězdama než s Galtierem, který jako první vlastně debut v Lize mistrů měl z Paříží letos. Mm-hmm. To je jenom čistě jako můj point toho, že ty ostatní věci jsou jako nepodstatný, že kdyby Paříž byla v Premier League, tak řeknu OK, Galtier v pohodě, potřebuješ tam někoho na koncepční práci. Protože nemůžeš prostě vyhrát Premier League jenom tím, že tam nakoupíš hvězdy. Musí to nějakým způsobem dávat i dlouhodobý smysl, ale v tomhle případě si myslím, že Paříž, jak říkám, hraje 8 zápasů za rok a nebo 8 zápasů, které jako dávají smysl a jsou klíčový a v těch se bude rozhodovat, jestli ta sezona je úspěšná nebo ne. A záleží, prostě ten trenér musí vědět, co těm hráčům říct a za mě je lepší, když si to prostě zažil Vis, Mourek nebo Zidane. Ještě jeden důležitý point, nevím, jestli jste to zaznamenali, ale Ancelotti by mohl být vystřídán po sezóně Zidanem.
Zase střídají tam mezi sebou furt, jo. Ty se tam střídají, takže to byl další trenér, to počujem prvýkrát, může být, já jsem i z více stránek. Myslím si, že dokonce snad i na tom Hala Madrid, to bylo dokonce i na tom českým. Takže pokud je to pravda, já do toho nevidím, tak Ancelotti už v Paříži byl a proč ne, jako, proč to neskusit? Jako. Já jsem už někdy čítal, že vlastně Ancelotti skončí kariéru. Tak. Že teda určitě nie, vlastně, že po Realu už bude končiť, to mi tak napadlo, že to asi nereálne, neviem, nedvíhať na toho Zidana, na toho Morka, ja som úplne súhlasím s tým, čo povedal Práža, že vlastne Mourinho a PSG, to je môj nápad, však Luky? Potvrdzujú. A neviem, no, neviem, ja som z toho PSG taký fakt smutný. Ako nie, že by som im nejakú špeciálne fandil, ale proste je to už také, no. Že ja ich vždycky dávam medzi top favoritov, keď robím Tearmaker, a oni kuse vypadnú skoro. Stejne jak Brugy. No vidíš, musíš jedať ako outsider a vyhrajem to. Ja som to videl, že si to tam dával, že spíš preferuješ Bayern. To je tým, kdyby si jedal ako outsider. Ja, tak Bayern bol logická voľba. Ja som, a toho roku som fakt chcel, aby proste PSG vyhralo. A keby vyhralo, by som si Štepána proste položil na tú pánvicu, aby som si ho krásne akože opražil. Opražil. Ale po tom prvom zápase som absolútne tomu nevedel, že by to malo výjsť. Ale že absolútne. Takže tam bolo už jasný Bayern a tým pádom už som prevliekol kabát a už som tým Bayern Mnichov. Štěpán se fotil i s fotkou Saného před zápasem, aby až tak byl zoufalý, aby mohli vyhrát. To už je velká zoufalost. Yes. Ale vyplatilo. Jo, vyplatilo. Každopádně jsem rád, že ten první zápas se nakonec nestreamoval, protože mě by museli odvíst po těch 70 minutách, kdybych tady měl ještě Štěpána na Discordu a poslouchal ty... A jsi poslouchal chorály. Jako fakt těch prvních... jako těch prvních 70 minut to bylo jako něco úplně hrozného, no. No. Ale celkově fanoušci Bayernu jsou za mě celkově velice zvláštní odruda. Proč? Vojnová sekera byla vykopaná. Hele, jako... To taky bude počuť Štěpán. Ježišmá. Ježíš, dobrý, tak já tak se potom uslyším. Tak ten ti naloží v tom chatě, my urobíme screenshot, yes. Štěpán, pojď do něho. Pošlete mi to potom, prosím. Hele, ne, dobrý, já to chápu, tam přijdou potom zprávy, že kolik má PSG lig mistrů, jo, jak se jim daří letos v lize mistrů, já to chápu. Já prostě, Bayern úplně vlast, to pově fanoušek PSG, ano, pověm to fanoušek PSG, jsem hrozný, já vím. Ne, v momentě, jak ten zápas skončil, jo, tak prostě Instagram mi málem bouchl, mobil mi nomé bouchl prej. A všichni, Mia San Mia, bum, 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 bum. 25 zpráv jsem měl, jo, třeba. A co jako... víme, že Paříž nemá strašně nikdo prostě rád, jo. 9 z 10 lidí prostě nemá rád do Paříž, protože šejci, toto, tamto, bla, bla, bla. Ale... tak. Ale já když jsem dělal jakoby predikci taky, tak jsem prostě řekl, že PSG na to má, toto, tamto. No a nevím teda třeba, jak u vás rodina toto, tamto sleduje fotbal, ale u mě jako děda sleduje jako týdně třeba tak 10-11 zápasů Premier League, kouká i na Bundesliga, jako on fakt reálně 10 hodin denně kouká na fotbaly. A já jsem si řekl, hele, zeptám se ho, jako jak vidí predikci toho dvojzápasu Bayern PSG. Takže já jsem si prostě si to nahrál, jo, on o tom nevěděl. A v momentě, kdy jsem to postl, tak mi prostě naskočila jako jedna zpráva, jako, která, jako, v ten moment jsem si řekl, že asi něco není dobrýho. A nějaký borec mi napsal na Instagramu, když jsem to tam hodil, nebo na TikToku, jako tvůj děda je skurvý syn, doufám, že chcípne na rakovinu Mia San Mia. A jako v ten moment jsem si řekl, jako, že teď už je to osobní, ta Paříž si je musí totálně namazat na chleba, že to jsou úplně prostě toto. Jo. A v ten moment jsem si prostě řekl, že fanoušci Bayernu jsou takový. Jo, jo, takže to, nemůže, prostě to nemůžeš nemám tak brát, lidi rád. Jsou blázni obecně. To je internet prostě. Víš co, jako já to chápu, kdyby tam nenapsal to Mia San Mia, tak to bylo ještě v pohodě, ale kdyby mi tohle napsal tohle, tak to mě prostě málem jako odvezlo. A každý, si, hele, každý tým má svých pár retardů, takže to tak nemůžeš generalizovat. To vůbec, no, jako to. Stěko.
internet. Ale když jsem změnil svýho dědu, to jste měli vidět, tak druhý den mi dal bídu. Ha, tvoje PS, že to nevyhrálo. Nechceš fandit nějakému lepšímu týmu, který to má šanci vyhrát? A jo, pe. Kurva, však jsme rodina, já jsem tvoje krev. A on, no to jedno, vybral si ty šejky. A komu fandí děda? Tak je to tvoje chyba. Hej, on dobrýmu fotbalu odakživa, ale je fanoušek United, to jako byl odakživa, v tomto Německu Borussi, ale jako on fakt má koupenou tu, nějakou tu telku, kde má jako úplně všechno, kouká úplně na všechno a to jako fakt čumím. Ale United, na, dokonce snad na něm bylo 3x, 4x, jako on fakt za celý život projel třeba 15-20 zápasů, jako mimo Česko, což jako cením. Takže jako jo, takže už bych taky mohl vědět. Takže, aby mi to uzavřeli, fanouškové a Bayernu jsou zvláštna odroda lidí. Ne, si. Já nevím, jak je to napadlo prostě, ale jo. Zvláštna odroda lidí, hodně ve stylu. Za to zhoríš. Je to tak. Ty už se už dnes verný fanoušek rado úplně, že rozčiluje. Jo? Může z toho na prášky. Já se dopojím. Jez, jasné, někdo trošku nadával. No, já se dopojím na Discord už tady. Jo, ten Maguire v tom PSG tam. Jo, to jsem viděl. Co to bylo? Jako máte nějaký lepší info? Toto je hráč, který chýba PSG. Ještě dokonce za 50 milionů tam byl. Tak jako jo, že jo. Proč ne? Kapitán United. No, tak. My jsme teraz na zostupe. To budeme prodávat za lacno. Každopádně. Aby sme mali teda aj poslednú tému, prichádza Milan Škriňa do PSG. Luky, ja som toho dlhodobo zástavca. Maguire, here we go, posadí Škriňára. Určite. Luky, ja som toho dlhodobo zástavca. Ako to vidíš s odstupom času možno ty? Vidíme možno, že Inter pôjde ďalej v Lige majstrov PSG. A to je úplne jedno, kámo. Ja viem, ale musím to povedať, Ježiš, bože môj, ty hneď berieš, že to je môj názor. Kopni si. Tak. Ty tvoje Intery tyhle, gratulujem Interu, že jdou dál a to je asi všechno, k čemu jim gratulujem. Ne, tak jako samozřejmě Paříž je úplně jiný level než Inter, že jo. To jako Brugy šli dál než Barcelona, kde znamená, že jsou Brugy lepší, že jo. Jako jo, jakože víš, já to musím já tak vím, povedat. Já vím, ale jako já ti vždycky randám. A ty něco mě pustíš, že já jsem retor. Tak jako musím, že jo, tě vychovat. Víš, já, kámo, no, řekl z toho granulače, že se probudil a jde sem, vole. I ho to urazilo, viď? No já vím, on občas má lepší čovinky, to nevadí, musíme ho trošku poslouchat, no. No, povídej. No, že keď, vlastně, keď si vlastně viděl tu PSG, že než by Ramos dohral zlý dvojzápas, ale tak Škriňár asi bude velká posila, určitě, ne? Určitě, jednoznačně. Škriňár to mega posune a hlavně i ta konkurence na tom stoperu bude lepší, tak oni hrajou na 3 stopery a mají v týmu 3 stopery. Jakože tam ani není žádný náhradní na stopera, tam je Mukiele, u kterého ani nevíš, jestli je stoper, pravý back nebo záložník. A potom je tam kdo, ty vole, já nevím, vole, Danilo. Já ani nevím, kdo tam je jako na stopera, no, vlastně. No, Bičiabu tam hrál, no. Ne, pokud se nepletu. No jasný. Měl malý kluk, prostě bohužel máme jenom mladý synky, před rokem základku, ale tyvo. Musím říct, no právě. 17 má, myslím, no. Každopádně v tomhle dvojzápase jsem si řekl, hele, Ramos ještě na rok jednoznačně. Neříkám, že bude hrát základ, jo. Ale jak tady někdo píše, souhlasím s tebou, Ramos byl nejlepší hráč PSG v obou zápasech. A podepsat určitě na rok, neříkám, že bude hrát základ, ale to je ta mentalita, kterou v tom týmu chci vidět. Takže určitě Škriňka bude základ. Bohužel Kimpembe je takovej PSG Kanté, prostě většině zraněný. Marquinhos bohužel teďka taky. Takže Ramose. 2 měsíce zpátky jsem říkal, hele, ne, teď prostě let's fucking go. Roční smlouvu, pojď hned teď. Ok, čo ty a Ramos? Dává smysl. Oni potřebují nějaký stopper, oni tam vůbec nemají žádný obránce, že jo? Jako kdyby hráli na 2, tak to stačí, ale oni hrajou na 3. A za mě absolutně jako co? Jak Ramos. To myslíš? Se dostane oveľa lepšie prachy ze Saudské Arábie. Prostě dovidenia, s Bohom, čau. Já si myslím, že by furt mohl chtít hrát na to půrovni.
ty prachy dostane v Saudské Arábii i za rok, ty mu jako neutečou. Mně by dávalo smysl, aby Ramos ještě pokračoval v Paříži. Jako lavičkárovi dávat obrovský plat, který Ramos bude chcieť, to tam to je smysl. A ty mě vrátím, že Ramos ne, to, ne to jo, ale představ si... Ale zase nebavme se o Ramosovi jako o nějakom hráčovi, který se nezraní. Však minulý rok ani nehrál. Ne, to já s tím jako souhlasím, jo. Samozřejmě ten plat bych trochu jakoby snížil při tý, jo, při tom obnovení smlouvy. Ty vole, Škyděl má plat kolko? 11 píšek, abo 9? No. Kolem 10, něco kolem 10. Kolem 10 a kolko to jakože Ramosovi, já vím, že je to legenda, blablabla, ale jakože kolko, Ramos by hrát za 5? No. On je blázen. To ne, tam by měl dostat lehce méně, než má teďka. Teď má kolem těch 10, lehce po 10, myslím. On nemá zas takový přepal, takže 7, proč ne, jako už si musí taky uvědomit, že není nejmladší. Jo, ale potom takže... ti dají Saudské Arábii 40, tak jako proč to podpíše? To je blázon. Hele, taky jsem si říkal, ale Luky to viděl live. A to je jenom, on, když je hrál tam zle, nedal ty hlavičky, ale on tam bojoval velkým srdcem a když netrefil tu branku tou hlavičkou, on tu zem, on tak dlouho byl do země, než prostě vstal, on prostě chce hrát, já si myslím, že on nepřepne na mentalitu, půjdu do Saudské Arábie, protože si vydělám prachy. To je můj názor. Minimálně ne teďka. Myslím si, že on tomu ještě ten rok dá. Můj názor. Já si myslím, že by to dávalo smysl, aby Ramos ještě jako zůstal. A to primárně z toho důvodu, že Paříž, kdyby odešel Ramos, tak... Ale když hraješ na 3 stopery, tak jich potřebuješ 6. Protože když hraješ na 2, tak máš 4. A ty potřebuješ nějakým způsobem ty hráče i rotovat. A nemůžeš hrát na... Ako můžeme pro mě pět a nějakou okay, alternativu. Ale nemůžeš mít... Tak Danilo je taková alternativa. No, prostě. No. Jako... Ale víš, že nemůžeš hrát na 3 a mít tam 3. To prostě nejde, to je stejně možný, vlastně. Že jo? Tak jako to je... Ale vážně Ramos řešení. Kamo za mě, jako Ramos na lavičku je za mě úplně v pohodě. Jako, já s ním nemám vůbec žádný problém a souhlasím jakoby, s tou mentalitou. Jakože já nemám s Ramosem vůbec problém. Naopak bejt... Paříží, tak Ramos by byl jeden z těch hráčů, který bych si určitě chtěl nechat. Samozřejmě tam risk těch zranění, to souhlasím, ale co se týče jako nějaký vítězný mentality a výkonů předvedených na hřišti, tak já s Ramosem nemám vůbec žádný problém. Je to tak? Zvlášť v této sezóně, kdy se reálně zraňuje mi nějak Kimpembe. Takže, a to je o 10, no, to přeháním. 8 let starší. To je má nižoký napad, že jste podpísal Ramosa, ale prostě nějak to uvažujete. A tak co bys udělal, ty bys podepsal 3 nový stopery? Dvoch? Víš, že bys podepsal Škriňára plus 2 nový stopery, jo? To Škriňár je podpísaný. Takže ještě 2 nový stopery bys podepsal, jo? Možno jedného, má ale jsem stále ale tak kámo, kolik bys si koupil hráčů, jakoby víš, že potřebuješ 2 do zálohy? Ne. Dobré, přichází Škriňár. No. Tak ještě jedného. Ano, přichází. Na 4. No, ne, za mě... Máš 4 a jedného mladíka, kámo, úplně ti to stačí. A kdo je ten čtvrtý? Ty vole, jako... Ako? Kdo je ten čtvrtý? Čakaj, Marquinhos, Kimpembe, Škriňar, jeden nový. No a pak? Máš tam Mukieleho na pravého stopéra, v pohodě zahra, máš tam Danila jako alternativu. My tu nerobíme teraz, že ti prostě nemůže nastupit proti... já nevím, nějakému no, týmu no, francouzské jasně, ligy. Proti ne, Chardonnay, já to chápu, prostě ale proti Chardonnay, OK, ale teď jsme koukáme na zápas... Chardonnay je úplně vypsalý. Ale teď koukáme na zápas proti Bayernu a proti Bayernu tam hrál nějaký týpek, který před týdnem dodělal základku a potom ti tam hrál stopera Danilo, ty vole. No jasně. A to ale, je ten problém. Proto jako. Vravím, Škriňar a jeden nový hráč? Ne, ale to... A máš tam Marquinhosa, kterého je spolach, máš tam Škriňara, máš tam nového hráča. Čo viac tam chceme, ako budeme mať 6 stoperov na francúzsku ligu, dajme šancu tým mladíkom, kurník šopa, nech hrajú aspoň tej francúzskej ale ligy. Ale ve francúzskej lize klidne ani hrajú, ale nemôžu hrať tyhle ťažký zápasy, za mňa tam nemôžeš mít proste 4 hráče, na ktorý je spolek, kurva granuláči. Ty vole, a na 8 zápasov budeš mať 6 stoperov, aký to má zmysel, ne, ty vole? To ne, ale za mňa tam potrebuješ proste aspoň 5 hráčů, ktorí jako sú nejakým spôsobem schopní a Ramos podľa mňa přijme roli náhradníka. A dává to větší smysl než... Vaše, už tam máš Mukieleho. Jako kámo, ale nemůžeš srovnat Ramose s Mukielem, ty vole. Je potřebuješ... Ale však máš tam základ, máš tam prostě toho Kimpembeho, toho Marquinhosa, toho Škriňara. Ty vole, máš tam toho Mukieleho, ještě, dobré, jedného koupíš, ale koliko chceš těch stopérov? Pre pána Jana. No. Jako na francouzsku ligu jdeme teda zrobit 6 hráčů, top.
Ale než, ale potřešíš za mě pět, a neříkám, že mají být top, ale minimálně i co se týče nějaký mentality a těchto věcí a hráčů v kabině, podle mě Ramos je ten hráč, který ho určitě chceš mít v kabině, než nějaký Mukiele, co tam sedí v rohu, vole, a hraje karty. Víš, chceš tam mít někoho, kdo má nějaký slovo, kde OK, ty pičo, přichází důležitý zápas a potřebuješ tam mít i nějaký zkušený hráče, ne kvůli tomu, že nekazí přihrávky, ale... A akože Marquinhos nie je zkušený? Neříkám, že Marquinhos není zkušený, ale určitě jako to, co ti přinese Ramos, tak ti přinese jako málo hráčů. A za mě na lavičku je to určitě lepší varianta, než kupovat nějakýho Frantu, který tady jeho vrchol byl, že hrál Ligue 1 nebo Bundesligu. A pak tam nastupovat v těch klíčových zápasech s Danielem, nevím, já bych Ramose podepsal určitě, no. Jo, souhlas. Nezhodněme se. To nemusíme ani. To není cíl podcastu, aby jsme se zhodli. Se Ramos vzal ta kapitola, dovidenia. Co takovej tvůj názor na Paua Torrese, vzhledem k tomu, že mu zároveň končí smlouva? Každý podcast ho tady zmiňujeme. Tentokrát už by mohl mít slušnou cenu. Otázka je, bude chtít být stoper číslo 4? Jako Pau Torres je velmi dobrý, jo. Ale bude drahý jak prase, že jo. A budeš kupovat na... No hele, roční kontrakt, on ukončí 24 kontrakt. On není nebude zas tak drahý. Teď pokud se nepletu, před 3/4 rokem odmítl Villarreal 60. No. O něco málo nižší, nebo 50, sorry, 50 odmítl. Proč jako to neskusit? Na druhou stranu, PSG má v létě jenom 60 milionů euro na útratu, plus to, co dostane za hráče, který prodá. Takže 65. 60 bude stačit, když moc tak na... Takže 65. Prosím? Tím jako myslím, že hráče prodají za 5. Jo. Jo. Já jsem si prvně říkal, jestli jsem řekl liber nebo euro, víš, a to je plus minus podobná ta částka. Dobrý, nevadí, v pohodě. Jo, no, takže... A jestli mají 60 milionů euro tam na asi... vstupy, jak jsou v kundě, prostě já můžu to rovno zabalit. Protože potřebuješ koupit 20 záležitých křídla stopera. Bys musel nakupovat tyhle ve Slavii, aby si sehnal za 60 milionů euro. Tak Olajinka bude odcházet, tak ho ještě vykoupíme z té Crzené hvězdy, bude. Nebo jak se to jmenuje. Takže Ramos in teda, jo? Za mě určitě, jo, prostě ty potřeby, bys prostěval hrozně určitě. Moc hráčů. Za mě je prostě, já bych šel po prioritách, priorita je střed hřiště. Pokud ti zbydou peníze po tom, co vyřešíš svoji prioritu, tak se můžeš bavit dál, ale já bych si Ramose určitě na rok ještě nechal. OK. Pokud se nebavíme o tom, že mají rozpočet 300 milionů v létě. OK. Nebudem komentovat. No a jak bys to vyřešil ty teda? Tak jedným stoperem. A ty bys nakoupil stopera, dva střední záložníky a ještě křídlo, jo? Ty hráč. No? Nevěda. No otázka je, jak je na tom jako Paříž, kolik jako si budou moc dovolit utratit, že jo, to já nevím. Jestli to je těch 60 milionů, tak to nekoupí ani dva střední záložníky, že to je úplně ztracený, že jo. No tak to nekoupí ani jednoho hráče. No ale jo, tak třeba vole Palíně, aby tam byl zapade, ale... nevím, jako za mě úplně. Bych jim koupil... Už ty hráče koupíš. To jo, ale záleží... Ty vole... Potřebovali někoho jako i Granuláč, vole, bojovnýho do Paříže, ten se nevzdává, vole. Ten se nevzdává, ten jde za každým míčem, ty snaží ukousnout. OK, takže já se omlouvám, vypadla mi kamera, respektive se mi vybila, že jsme to museli zapnout znova, ale shodli jsme se na tom, že by Paříž potřeboval někoho bojovnýho jako je Granuláč. Je to prostě takový pražský Weghorst. Takže... no psí Weghorst teda spíš takhle. Psí Weghorst. No, takže nějaký finální rozsudek na to, co by podle vás Paříž jakoby měla udělat v létě? I s nějakou ale reálnou představou, jo? Takže asi jenom nějak na závěr, jak byste vy to udělali. Tak mě by zajímalo, že vlastně z čeho vycházíme, že mají 60 milionů, že? Lebo
To je dost podstatná informácia. Finanční fair play je pomalinku, ale jistě dobrý, jo? Iba pomalinku? Lebo tým pádom to dosť podporuje vlastne ten možný predaj nejakého hráča a tým pádom možno aj neodchod Mbappého zdarma. Ty, to Mbappé ako určite za mňa buď odejde zadarmo, nebo ako toto, to ako z toho strach nemám. Oni asi to nechtiť tlačiť zbytečne moc. Já si nedokážu představit, že by ty necykl, které si to řeší UEFA nebo... Jdu pumpovat peníze prostě do Manchester United, pojďme si to upřímně. Tak, tak, a rovno tam tu Mbappého pošlou, zadarmo. Až skončí, tak tam rovno... My budeme rádi. Ne. Tak, jo, tak určitě, určitě. Ne, hele, já stejně fair play mám jako taky docela takový vtipný pocit, celkově z toho finančního fair play, ale to tady asi nebudu tahat. Ale jak říkám, mělo by to být jenom 60 milionů plus prodeje, protože tam jsou hráči Vis, Gini, Wijnaldum, o kterým vlastně už ani hodně lidí ani neví, že ještě je furt hráč PSG. Teraz dával gol za Ezri mimochodom. Se vrátil. Za mě bude úspěšný, těž nechápem, proč neuspěl v PSG, ale tak to už je zřejmě minulost, takže asi tak, no. Nevím, Luky, já keď mám nějakou zhodnotit, tak ja celkovo by som vsadil skôr fakt na tú tímovosť asi. Ja neviem, ako si tam inak vysvetliť. Zbavil by som sa tej trojice MMN, aby som bol korektný. A... Mm-hmm. Skúsil niečo iné. Už to proste boli pokusy rôzne. S tromi individualitami, s veľkými menami. Mm-hmm. Fakt skúsil niečo iné. Jednoducho, nevyšlo to s touto trojicou, ktorá sa zjavne nezapíše do histórie ako úplne tá najlepšia, aj keď menami asi ašpiruje na veľmi silnú trojicu, ale úspešná teda nebude a išiel nejakou inou cestou. Proste ten Neymar mi tam už nepasuje, ja neverím, že odíde. A týmto nechcem zvaľovať na Neymara, že on je nejaká príťaž, ale keď si mám vyberať medzi Mbappém a Neymarom alebo Messim a Neymarom, tak vždycky to schytá u mňa Neymar. A neverím, že nie je kvalitný, blá, ale treba to nejako fakt premiešať, niečo iné do ofenzívy priviesť, nejaký čerstvý vzduch a proste posilniť tú zálohu hlavne a skúsiť to ďalšie. Ale ja s tým súhlasím, ja s tým súhlasím, no jasne, hrozne moc, strašne veľa otázníkov, ale ja s tým súhlasím na tom podobne, taky vsadiť na tú bojovnosť fyzicky silnější hráče a hráči, ktorí sú ochotní jako víc pracovať i pro tým a bojovať, ale zároveň mají i tú kvalitu. Takže to je asi i nějaký můj závěr jako velmi podobný. Takže tak. Jo, a nebo jak myslím se toho manažerovi. Zidane, když nevíde, tak Mourinho. Takže tak. Taky. Potenciálně i on, že jo. Taky vlastně bych s tím... Zase budeme vracet něk čemu. Tak, takový reál je krásná ukázka návratu Ancelottiho, jak se mu zadařilo. Jako za mě možná Tuchel tam má tu nedokončenou práci, jakože to je rozdíl u Messiho, který prostě Barcelona dosáhl na prostýho vrcholu a proto tam za mě nedává smysl se vracet. U toho Tuchela, já bych asi byl spíš jako pro ideálně Zidane, pokud ne. Ale právě ten Tuchel skončil, no, jakože asi taky. Ideálně Zidane, pokud ne Zidane, tak Mourinho, a pokud ne Mourinho, tak Tuchel. To je nějaký můj odhad. Každopádně teda máme všechno a přesuneme se ještě na Hero, kde budeme mít další témata. Vilko, co tam všechno budeme řešit? PSGBčko, Manchester United. Keyboard Cell, vlastne čím naviažeme na to, čo sme tu riešili. Nejaké otázky od fanúšikov z Discordu. Okay. A nejaké výkony tých hráčov, no, po tých majstrov sa sveta. Možno zaostríme viac na toho Messiho. Tak jo, tak ďakujem všem, kdo ste tady koukali. Budem rádi, když sa k nám pripojíte na Hero Hero. A ďakujem Robinovi, že dorazil. No a s váma se vidíme zase příští týden u Rozkecána, tak se mějte a zatím ahoj. Ahoj. Čus.